Všechny postavy a události jsou vymyšlené, v pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Jsem to chtěl projet, ty vole. To má je osud, ty vole. A ty vole, tam je super. A to píči. Já bych ti měl ujíbat do píče, vole. Ten čurák. Ty vole, to byl čurák. Největší, ty vole, profík, ty vole. Tam prostě nacpe, ty vole, když vidí, že jedu. Proč tady není troubí, že nevím, jestli budou ty kreténe. To je fronta až do Boleslavy, ne? Komentuj. Awesome.
příští rok zase to rozhodneme na novo. A bude to úplně někde jinde. Chtěl bych až skoro poděkovat příznivcům, odběratelům a všem okolo. Ale to bych lhal. Vy úplně uprdele, kolik z vás umře za volantem, koho z vás srazí, čí vaše dítě srazí na přechodu. Je mi to jedno, čím víc vás umře, tím vy pro mě přestanete překážet. Psychopat se příští rok zase objeví a vy se z toho zase poserete. Smrti!